První záběr je dobrý. Počkej, a toto. Dobrý den. Dobře, že jste tady máme kapsičky. Kuku, moc ahoj. Ahoj. Ježiš. Ježiš. Dobrý den, Máme tady teďka 98 kočiček. Všechny kočičky, které k nám přijdou, tak vlastně jsou kočičky dolavé, opuštěné a ty, které neměly svého pánička. Ale nejenom ty, přijdou k nám třeba i kočičky, které, o které se majitele nestarají nebo dokonce týrají. Tady jsou juniori, tady jsou kočky, rok, rok a půl, tak do těch kolem dvou let, takže potřebují víc energii a no, že by naši vyskupali to ne. Ale když přijde od těch kolem dvou let, kočata jsou i dvě starší kočky. Pojď za mnou, čič.
Děkujeme za návštěvu.